Ty mi volal. Magor. No, je zvolený, on je zvolený. Já myslím, že to nebude jen zdrávat. Hej, brácho, za chvíli předou Bengal. Jdu za jedno. Hej, bo, to jsme volal. Hej, chlapec, chceš cígo? Chceš cígo, cígo, nechci, já ti dám cígo, ale pojď si přijelice. Ne. Prej, cígo. Tak nevím, ty vole, můžeš to najít, to nám. Už jedou, už jedou. Ahoj, dobře. Ahoj, dobře. Ahoj, dobře. Ahoj, dobře. Takže jako blow into this, yeah? Okay. Continue, stop, okay. Nice. Do you have any ID? Yeah, passport. Do you have